Takže potrebujeme nájsť aspoň niečo. Lowick vyzerá ako nápis, ktorý by mi mohol udrať ako prvý do očí. A nič nevidím. Aha. Lowick, mám ho! Takže východne od Lowicku. Severne od Hawksheadu. Hawkshead. Severne od Hawksheadu. Východne od Lowicku. Západne od Ruslandu. Ruslande si. Rusland, západne od Ruslandu. Jižne od Crinkle Creeks. Jak jako? Crinkle Creeks je tu. Južne, ale zároveň severne od Hawksheadu. Tak to musí byť asi tu niekde. Východne od Lowicku. Lowick. Východne. A západne od Ruslandu. Tak tu. Môj zrak upoutá silueta starce, ktorý stojí na okraji pole. Jeho mysl je, zdá sa, navždy zlomená. S neprítomným pohľadom hledí do prázdna. Skúmam každý kút jeho tváre a všímam si náznaku výrazu, ale jen náznak. Zvedá ruku a ukazuje. Sleduj jeho natažený prst a s prekvapením zistuj, že ukazuje ke skrytému trsu polných kvietín. Zlomená myseľ. Neprítomný pohľad. OK. Ďakujeme za kvecinky. Sa nám to tu rozrastá, naše záhradníctvo. Ideme na ďalší deň, už je nedeľa. Killing. Wilbur Miller, hledám jednu kytku. Letní, jak se jmenuje, tak nějak. Rozhodně nejsem nějaký zelenooký terrier. Moje mysl už vůbec není to bývala, je to tá rostlina, která má pomáhat s duševním úpadkem. Kladivník letní. Kladivník letní. Listy se nádherně kroutí. Budeš ty. Jeden sladce vonící tmavý květ. Díky kombinaci s přitažlivým květem a odolností je tato rastlina vyhledávanou okrasnou rastlinou. Pomáhá se projevit zhoršené paměti spojené se stářím. Tak to jo. Ty kladivník letní, že? Kladivníku. A ja dám. To som si mala prečítať, teraz sme dostali popis tej fenety. Kladivník letní, kladivník letní, kladivník letní. Prosím, funguj. Kladivník letní. Tak jo. A teraz sme tu mali tú fenetu. Čo sme ju označili. Žvíkanie tvrdého korene tejto rastliny údajne zmierňuje žalúdočný potíž a snižuje úzkosti. Má dlouhé měkké listy, no to mi moc nepomohlo. A to bola táto žltá. Ale vyzerá, že áno, tu bude tá feneta. Dobre.
Ďalší poštárik náš. David. Davide. Říká se, že žabili Artu. OK, říká se, že zabili Ardu. Vím, že spousta lidí tomu sestverstvu nevěří, ale mně se zdálo, že Arda se vždycky starala o lidi, které neměli takové štěstí. Za propastí je zima příliš velká. Musel jsem se vrátit. Nedoporučoval bych ti to, ale pokud si rozhodnutý prozkoumat Great Gable, buď opatrný. Jak tě znám, určitě máš v rukavu nějakou rastlinu, která ti zahřeje, kdyby se počasí obratilo proti tobě. S nejsrdečnějším pozdravem Amos Duncan. Ok. Máme to plícnice trpítivá. Musíme si ju označiť. Plícnice. Ne, áno. Čo tu označujem teraz? Ne, toto nie. Toto. Plícnice. Trpítivá. OK. Omlouvám se, jestli moc křičím, jsem trochu nahluchlý. Hledám květinu, která mi může pomoci lépe slyšet, ale už jsem zapomněl, jak se jmenuje. Vzpomínám si, že je jasně červená. Jasně červená je táto. Na koncích tenkých stonů rostou jasně červené květy. To bude zabavná hra, toto. Ideme to vyskúšať len tak. No. Ja to len tak tipnem. Tak ideme skúmať. Jasne červená rastlina. Mám ich všetky tu. Tento kšenren dáme sem. Dobre. Takže hľadáme rastlinu. Kadidlo dopomôže do schopnosti vízí proroctví. Potrebujeme nájsť niečo. To je jed. Toto zomrie, to není nič dobrého. Duševne neduhy. Žalúdečné potíže. Tieto máme identifikované, ale počkaj. Kadidlo, nejaké duše. Uspávací účinok. Zhoršené pamäte, ale potrebuje na sluch. Duše duchov, toto, nič. To je na oči. Kožné výrážky. Na chlad, parádnice, srdce, zlepšiť sluch pijáka. Sasanka Svatojanská. Tuto, pači.
Všetko už máme vylúštené, nie? Tieto veci. Tu máme vylúštené, dobre. Takže nemáme tu nič nové, kde by sme sa videli niečo hľadať, nie? Iba tu bolo písané na tom redpacku jedna rastlina. Ale to neviem. Myšinka stále spínka. Ideme hľadať tu, čo nám dajú. Toto je... pozrite. Ozubená kartička X. Uplynul nejaký čas. Rok a pak další. Kniha zůstávala skrytá, ale sejít očí pro ní neznamenalo sejít z mysli. Tato kniha se stala tým, na co myslela, když odpočívala, nad čím přemýšlela, když vykonávala své povinnosti, i tím, o čem snila.